Kony, vole. Co je, do piče, tak počkej, až to ubalím, ne, vole, do piče, vole. Fak, vole, to mrdám, piče. Dar. Šest. Hola. Zdravím vás, Kyjova, tady je Konis, Jamal, DJ Strigo. Právě se nacházíme v prestižní zkušebně. A co tady vlastně točíme, vole? Morit. Jsme tady proto, aby jsme tady natočili nějakou jebnutou videopozvánku, a to z toho důvodu, že 30. ledna v Hodoníně, konkrétně na klubu Nautilus, bude probíhat akce s názvem Hibo Bell Night volume 2. No a kdo tam bude vystupovat, tak to už vám řekne tady Street Jamal. Co mám říct? Ty si piča. Takže kromě nás tam vystoupí větší polovina, Klásek a Holota, Sikes, Bez Crew, a většinu večera bude hrát DJ Sulako a nám bude hrát náš DJ Strigo. Je. Yeah. Doneslo se k nám, že akce tohoto druhu v Hodoníně bude asi tak po 15 letech nebo co. No tak dojdíte tam a dojdíte podpořit hip-hop a dojdíte svou přítomností dokázat, že hip-hop ještě kurva neumřel. Jižní Morava do piče, Jižní pojďme. Morava, piče, Jižní do Morava, piče, Jižní Morava, Jižní Morava. Takže slyšeli jsme, že... Takže slyšeli jsme, že v Hodoníně bude taková... Tak mluv ty, vole! Podpořte hip-hop, lidi! Podpořte hip-hop! Podpořte hip-hop! Počkej, vole! Točíme! Ticho, ticho, ticho!